Zdravím tady do videa, do shortu, chtěl bych tady začít natáčet a můžete mi říct, co mám natáčet za content. Zatím se tady budou točit nějaký ochutnávky, spíš toho, čeho už vy znáte. Prostě nakoupíme něco z večerek třeba a půjdeme to ochutnávat, co jsme nikdy neměli. Potom můžeme tady natáčet hry GTAčko, Forza 5, For Car Sale, pak Car for Sale, pak třeba Forza 5. To napište tady do tohohle komentářů, co mám třeba natočit. Asi teďka můžu natočit rovnou nějakou minihru, třeba tady v Robloxu. Natočím a zítra bude 100% vydaný.